that Green Sally down. Last gun start, gotta tell the crown. Green Sally up, that Green Sally down. Last gun start, gotta tell the crown. Green Sally up, that Green Sally down. Last gun start, gotta tell the crown. Green Sally up. Prostě je to fajn trénink, jsme dobrý a někteří z nás ještě přidají. Čau, takže se nacházíme na konci podzimní přípravy a připravil jsem si o tom takový krátký dokument. Bohužel byla příprava velmi dlouhá, velmi zábavná a my jsme nemohli pořád točit, takže je tam jenom to nejnutnější, ale stejně podle mě super záběry a my jsme skvělí, takže čau. Tak jak se cítíte po tomhle tréninku? Tak mladě, tak jsme na 13. Na 13, jo. Souvisí s tím nějak to, že jste se místo jednoho úseku šel na záchod, že se cítíte na 13? Když se vysedete v lese, je to prostě příjemný, jaký přírodní a bože, hodně vám to uleví, jo. Jo. A uvědomujete si, že jste uprostřed ty hličnatého lesa zde a je podzim, takže i kdyby byl nějaký listnáč, tak už není. Jako je to tvrdý, ale prostě věřím, že to učit musí, no. Po kolikátý vlastně jste tady na Zadově? Myslím, že to počítá, že to je 13 číslo. 13 číslo, jo. A není to náhodou jako nešťastné číslo zrovna? 13. Že právě to bude šťastný soustřík. Já nechci teda malovat čerta na zeď, ale jo, přeci jenom je to 13, jo. Já myslím, že to. Že by to stačí, jako 13 znamená, že bychom tam třeba příště mohli jít někam jinam, no. Akorát se nám tady nikdo nedostavil, jde na trénink. Slečna Denisa se nám neumluvila. Denisa taky postoupila na čtvrtou kolej, ale trenére. Denisa je v depu. Do depa dokonce to vidíte, jo? No, protože nedal ani zprávu. Nedal ani zprávu, ale to je velká chyba. A trenére, tamhle se koukneme. Přišlo vážení a od té doby nedala ani zprávu. Já myslím, že soustředěně začíná hezky, počasí se vydařilo, všichni trénujeme poctivě, jsme zdraví a doufám, že takhle kolej dál, no.
Petr Liší, jenom 800 metrů. Co bylo příčinou? Petře. No tak, Petře, pojďte k nám. Tady odsaď jako jsme výhali, jo, a obsluhovali jsme vlastně tady takový laškovní pytlíček. Tady kaluš jak sviň. A vracák tady těžkej. Tady tu jsme nešli, protože tady jsou ty konce terénní vlny, to můžu ukázat. To můžu ukázat, tam jsou terénní vlny, je to tady velký nepříjemnosti kamení a ještě tam je nějaká podřadná tréninková skupina. Tak, no a asi jdeme plusát, protože nemáme času na zbyt a musíme trénovat, no.